Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu www.životbezhranic.cz, kde jsme právě dnes pro vás připravili nový článek 5 rád, které vám pomůžou začít se SEO, čímž vyděláte více ze svého webu. Článek pro vás připravil náš průvodce Josef Řezníček, který se SEO optimalizací, jinými slovy Search Engine Optimization, to znamená marketingem nebo zlepšováním vašich webových stránek pro vyhledávače, vyhledávací roboty, zabývá již několik let. Položte sami sobě nějak tuto otázku. Ptali jste se někdy sama sebe, jak to udělat, aby vaše web stránky přinášely větší příjmy? Odpovědí může být právě optimalizovat váš web z hlediska SEO. Přečtěte si těchto 5 rad, které vám pomohou se SEO a optimalizaci vašich vlastních web stránek začít správně. Jedním z těch tipů je například zapracovat na svém vlastním obsahu, protože lidé často dělají tu chybu, že mají 1, 2, 3 nebo 5 článků na webu a chtějí něco nějakým způsobem optimalizovat pro vyhledávače, jenže to je hrozně málo. Potřebujete mít mnohem více obsahu na svých webových stránkách, protože bude se vám mnohem snadněji optimalizovat pro vyhledávače, jako je Google nebo Seznam, a ty vám budou posílat mnohem více návštěvníků na vaše stránky, kteří se samozřejmě budou konvertovat ve vaše zákazníky a budou vám přinášet další příjmy. Druhým z těch typů je například pište o tom, co lidé hledají, protože když zase lidé začínají s webovými stránkami, tak častokrát píšou o něčem, co jejich potenciální návštěvníci, jejich potenciální zákazníci nehledají primárně. A to znamená, že na ty stránky, na ty webové stránky chodí nepříliš velký počet lidí, nových návštěvníků. A je to samozřejmě jednou z chyb, protože takové stránky nevydělávají dostatek peněz. Pokud vás zajímají další 3 tipy, klikněte na odkaz níže pod tímto videem, abyste si přečíst celý článek. Pak, když v článku najdete hodnotné informace, prosím sdílejte je na sociálních sítích, případně zašlete odkaz vašim přátelům. A teď už klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přejeme vám krásné čtení.